Vítejte při poslechu podcastových rozhovorů VIP osobnosti Alky Hajkové. Takže já bych tě ráda představila jako člověka s velkým Č, který má za sebou neskutečně tisíce úspěšných operací, člověka, který pomáhá lidem, člověka, který je majitelem a zakladatelem kliniky ST, jde s emeritním přednostou na Bulovce. Ale co já na tobě nejvíc obdivuju, je laskavost a úcta k sobě a úcta k lidem. Řekni mi, jak jsi to dokázal? Nevím, jestli můžu říct, že mám úctu k sobě. To nedokážu. Každý říká, že myslím na všechny, jen sám na sebe ne. Takže v tomhletom duchu asi tak úplně ne. A pokud jde o laskavost, chceš někoho pohladit, začni laskavým slovem. Stejně tak, kdyby to byl úsměv, nic tě to nestojí a jak je to krásný, za den se na někoho usmát, on se usměje na tebe. Je to takový hezký dárek. A v dnešní době, tak jak jsme kdysi mluvili i ve španělské synagoze, tak možná ten vztah jeden k druhému úplně někde jinde. Vztah muže k ženám je někde jinde. Tam jsem hovořil o tom, jak ženy, kolikrát se řekne ženě, že jí to sluší, jako třeba tobě, Alenko. Kolikrát řekne, že třeba je připravená večeře, že děti jsou dobře oblečený, čistotný, že mají, že prospívají ve škole. Kolikrát tobě to manžel tobě řekne jednou za den, jednou za týden, jednou za měsíc, jednou za rok. A přitom ty ženy, na rozdíl od těch chlapů, většinou jsou zaměstnaný taky. Musí doma, nebo pravděpodobně je to nutnost, aby uvařili, aby vyžehlili, aby se starali o děti, aby bylo uvařeno, to jsem řekl. To znamená, a taky jsou zaměstnaný. A kdo jim řekne, že vlastně dělají všechno většinou, není to vždycky, ale většinou, přestože ten mužský si přečte noviny, podívá se na televizi, nají se a pak jde spát. Spíš jde o to laskavé slovo, že jsou na to hodně lidi skoupí a muži taky. Vidíš, a přesto úsměv a laskavé slovo nic nestojí a přesto je to takový problém. Souhlasíš se mnou? No to je, ale to je daný geneticky a možná je to dáno tím, když máš někoho obecně ráda, třeba ty, tak se na ně taky usměješ. A když máš obecně ráda třeba lidi kolem sebe, a já vlastně vím, že někdo někdy napsal, že žijeme tak krátce na to, jak dlouho jsme mrtví. A v tom krátkém úseku je to, no. V ten krátký úsek, kdy jsou lidi skeptici, pesimisté, pomouvači, nenávisci, ze záští, tak co oni mají z toho krátkého svého kousku života? Tak oni hlavně trápí sebe, že jo? Oni tak, netrápí toho druhého, nebo nepotrestají toho druhého, ale potrestají především stále sami sebe. A oni to nevědí. A pak je někdo jiný, který vidí pořád to světýlko, to sluníčko, pořád vidí něco před sebou. A to seš ty pro mě. A já určitě pro spoustu dalších pacientek. Nevím, Alenko. Je to tak, že za mnou samozřejmě chodí na Bulovku ženy, které jsou po ztrátě prsu a my je rekonstruujeme. A oni se stydějí přede mnou slíknout. Jeden prs, dva prsy, 32 letá. A já pak řeknu něco zvláštního, což jsem tím trošku známý, možná ze sportu, hrozně neobvyklýho. A teď se všichni začnou smát, ona taky. A najednou ztratí ten ostych, který má. Povídáme si dál. Padnou zase ty bariéry. To je ostych, jo. Já bych řekl, když ztratí někdo prst, ta žena, tak je to atribut ženské krásy spíš pro tu ženu, než pro toho mužského. Žena je charismatická, krásná, je sexy a nemusí mít jeden prst. Aspoň tak já to vnímám a mnoho chlapů taky. A vím, že za mnou přišla jedna žena tam a měla obě dvě prsa pryč. A slíkla se a já říkám, jste tak charismatická, máte tak úžasný osobní kouzlo, šarm. A mě by to vůbec nevadilo. A ona řekla, že jejímu manželovi taky ne, ale ona nemůže. Pro tu ženu je ten atribut krásy rozhodně důležitější než pro chlapa, který v tom vidí něco jiného a těch taky není moc. A ty jsi mi teď nahrál vlastně na to, co říkáš velmi často a mně se to moc líbí, proto to tady zopakuju. Hledejme na lidech to krásné, protože to škaredé má každý z nás. Jak to hledat? Já vždycky... Lidi neumí třeba hledat, protože si toho nevšimnou, protože jak si tady před, promiň, že ti do toho skáču, ale před chvilkou, jak si sám řekl, tak vlastně lidi jsou škarohlídi často, čili možná neumí nebo neví, jak hledat tu krásu. Oni, jako lidná člověka to dobré, to špatné má každý z nás, to jsem řekl.
Je to proto, že vždycky každý člověk, i když se nechová úplně dobře, jsem přesvědčený, že kousek toho dobra v sobě má. Nevím, jestli je to otázka mý ochrany, že vždycky nezatěžuju se, i když je někdo neúplně košer a jakoby férovej, tak já zase na druhou stranu jako bývalý sportovec to řeknu velice tvrdě, ale nenosím to v sobě. A v tom je ta moje možná výhoda, že lidi se trápí kvůli někomu a přitom se trápí oni. A já vím, že zatím, ať je to z 95% něco špatného, 5% tam je něco hezkého a já vidím to hezký. A pravděpodobně je to taky dáno tím, že lidi nejsou si sami jistí v sobě. A když nejsou si sami jistí v sobě, tak hledají to špatný na druhým. To je 90-95%. Takové zrcadlo, že? Vlastně to, co vidím na sobě, tak hledám na druhých. Někdy se zrcadlíme ty naše charaktery nebo ty naše... Máš pravdu, ale to zrcadlo pak je už ukázkou toho, to si řekla správně, že protože se necítí, tak chtějí se nějakým způsobem zviditelnit, jak jsou dobří, když někoho jiného kritizují. Mm-hmm. A přitom ukazují, to si řekla krásně, že v nich něco je, co zrovna pozitivní není. A tak lidi mají určitý úzusy, určitý názory, určitý přesvědčení, představy a v podstatě žijou v takových komfortních zónách a ty komfortní zóny je velmi těžké někdy opustit, jo? Máš pravdu, je to genetika. Já si myslím, že genetika hraje obrovskou roli. Ne znamení, znamení možná trochu něco ovlivňuje. A ta genetika je jasná. Když lidi trpí úzkostma, tak zkrátka to vychází z té genetiky. Hmm. Je zajímavé, že mi jedna psychiatrině zkušená řekla, že to se získává úzkost. A já jsem přesvědčený o tom, protože těch žen nebo lidí, co já tady vyšetřuju s různými problémama, mně stačí jedna věta, abych věděl, že trpí úzkostma. A já jsem nedávno... Myslíš ten tón nebo ty vibrace toho hlasu? Ne, nebo... to opakování. To opakování. No, to je něco řeknu a pak to opakuju třeba 3x, 5x a ptají se na věci, které nejsou normální. Já vždycky mi stačí něco říct a tím to je dáno. A když to potom opakujou, nebo já něco řeknu a oni se mi zeptají, myslíte? Tak já se musím na to zeptat, co myslíte, že já vám řeknu. Zase to samé, co jsem vám řekl před chvílí. Chtějí ujistit. Prosím, jo, ujistit? No, a to je to a úzkost. A překvapilo mě, že jsem poslouchal takovou relaci v radiožurnálu, že snad se léčí u nás 100 000 pacientů s depresema. Ale co mě překvapilo o mnoho víc, že zatímco 100 000 deprese, tak 250 000 úzkostných stavů. A když jsem přednášel na sympozium, tak jsem se o tom zmínil, že pro plastického chirurga ty úzkostní stavy jsou velice těžké. Já je rozpoznám a dokonce řeknu, že někdo, když ho reoperu po někom a teď mi opakuje, tak řeknu, já vás budu reoperovat, ale budete pro mě docela silný sousto. A takže ty si myslíš, že to je příčina je genetika? Jo, vždycky. Já okamžitě narazím, když s ním mluvím, tak maminka nebo tatínek nemají. Já říkám, musí to někdo mít. Maminka nebo tatínek se zamyslí a řekne maminka. Ano, maminka. Někdo řekne úplně to je tatínek. Ale vždycky to tak je. Vždycky. Takže když mluvíme o tom, jestli někoho budeme chválit anebo naopak hanit, tak je tam ta genetika jistě. Rodiče jsou, některý z nich je takový, některý je hodnej z nich a některý je úplně jiný. A často ty možná ne úplně pozitivní vlastnosti se dědí. Po někom třeba i tom horším. Takže to jsme takovou smíškou něčeho, co si možná vybereme pro život. A pro mě, tím, že dělám lékaře, tak ono to není, že něco někde vyříznu. A když se mi někdo zeptá, jak to, že ještě operuju, kolik 12 let už nemusím, a přitom ty programy mám tak obrovský, tak jsou to tři věci, které já vysvětlím. Jednak lidi mě chtějí, tady 5 měsíců čekají na konzultace, na Bulovce, to je vždycky strašný. Takže jim udělám radost třeba, že otoperuju. Druhá věc je, že mám hodně rozvětvenou rodinu. Mně nikdy nešlo o peníze. Vždycky peníze pro mě představují něco, prostředek, jak udělat radost druhým. A to se netýká jenom mých nejbližších, proto já dávám velice nízké ceny za operace, dávám slevy u sociálně slabších, nebo který reoperuju. A třetí důvod je to, co vlastně si už načala, že se mnou chodí ženy, které mají pocit, že už zkrátka začíná jim odcházet život. A já vždycky na každý něco najdu hezkýho. Jako na tobě hezký oči, pak nějaký ty nady, který tady tak hezky představuješ. A vždycky na nich, že jsou hezky upravený, hezky učesaný, že mají nádherný projev očí, protože nejdůležitější v obličeji jsou oči, na druhém místě úsměv a pak třeba nos, který dělám hodně, na třetím místě až nos. A já z těch žen, který mají nějaký ten pocit sebehodnocení, nebo už takovýto sebehodnocení už není pozitivní,
tak oni odcházejí a jim termín nedám k operaci, protože skutečně polovičku jistě odmítám, ale oni jdou a jsou šťastní. Mm-hmm. A to je motivace, protože právě o tom jsme začali. Já jim řeknu něco hezkého, co jim někdo neřekne. A já si na každém něco najdu a je to strašně milý pocit. A pak tam mám takový rezervoár papírů. Ty ho znáš, jo? Dole, ne? A tam jsou bílý hezký ubrousky. Mm-hmm. A to je pro plačící ženy. A skutečně tam je to takhle tahaj. Jedna dokonce během byl pátek, třikrát musela si to vzít, protože jsem jí řekl něco hezkého. A oni na to nejsou zvyklí. No, jí to dojalo. A tohle je ta motivace, proč to ještě dělám. A řekni, teď jsi sám mluvil o penězích, že nejsi na peníze, což já velmi dobře vím. Jsi člověk, který právě spíš dává, než bere. A to je to, čeho si taky moc vážím na tobě. Řekni mi jednu věc. Říká se, že člověk není tak bohatý podle toho, kolik má peněz, ale je bohatý podle toho, jak umí nakládat s volným časem. Jak ty nakládáš s volným časem? Protože určitě pracuješ, je to stresující, je to náročný, vyčerpávající, dodávat druhým sebevědomí, sebedůvěru, krásu, zdraví, když to, bych to tak shrnula v rychlosti. Jak ty vlastně nakládáš s volným časem? Jak jsi bohatý? Právě asi bohatý nejsem, protože já toho volného času skutečně nemám. Soboty, neděle, to stávám před 6 hodinou, protože dělám, knihy píšu, časopisy, odpovídám na maily, mám spousty dalších programů. A ten volný čas, ten je minimální. Nikdy tak málo jsem ho neměl, jako mám teď. Jsem vlastně chudej, no, protože to volného času ne. Tady je velký problém, že jak jsem vrcholově sportoval, tak jsem se těšil, až budu v tomhletom věku, on není pokročilý, je to věk, dospělej. Jenom takže, bych připomněla, že jsi hrál volejbal. Hrál jsem volejbal a hrál jsem ho hodně dobře jako vrcholově. Tak mám všechno zničený a bohužel se projevují určitý věci, ať je to třeba rameno, který mám teda hodně zvláštní, a to je jedno, jenom že si mám něco zastrčit. Mm-hmm. Potom je to koleno, který teda už mě chtěli, druhý koleno mě chtěli dávat z kyčle před 30 více lety. A stejně tak kyčel, když mě rentgenoval, něco jsem si ta utrh, profesor Sosna na Vinohradech říká, před 35 já si můžu chodit, jo, že to tam mám děsný. A já jsem chodil hrát volejbal, a pak mě ještě chtěli stabilizovat krční páteř, protože mám absolutně zúžený páteřní kanál a mám impresi míchy. Takže až budu mít jednou volný čas, nevím, na to jsem se těšil, že konečně budu moct sportovat, jak bych mě bylo přáno, a ono to nebude. Ty vlastně celý život děláš radost druhým. Co dělá radost tobě? No, radost je asi tadyhle z toho, když potkám dobrýho člověka nebo dobrou pacientku. Jo? Těch je strašně málo, takových těch, který skutečně nejsou oddělený od světa, jejich světa. Uh-huh. Ten jejich svět je takový, který je dominantní, a to druhý oni nevidějí. Když si má povídám, já jsem na trošku alergický, to, že já něco povídám, ona se mi zeptá na to, co povídám. Čili ale nenaslouchá? Nenaslouchá, oni vidí, mají svůj svět. A vím, že tady byla jedna ze Surichu, kterou jsem podal před 10 lety, přijela ještě se svojí kamarádkou. Třikrát mi skočila do řeči. Uh-huh. A já jsem jí řekl, že jestli ještě jednou mi skočí do řeči, že něco říkám, ať to vyslechne. Jsou lidi zamyšlený, oni mají svůj svět a já to nemám rád. Jo. Uh-huh. A ona skočila, tak jsem řekl, že jí dávám termín a že budu rád, když si můžu pozvat někoho jiného. Uh-huh. Já jsem vyhrál, protože já lidi mám hrozně moc, protože byl jsem na ně nepříjemný. Maminka vždycky říká na hrubý pytel, hrubá záplata, tak se řídím celý život. Ne, vždycky mi to přináší nějaký prospěch, ale jinak nemůžu. Tady k té pacience, která vlastně tě nenaslouchala, tě neposlouchala a mlela si svoji, není to někdy tak, teď přeskočím k té finanční části, že ty lidi mají pocit, že si to zaplatili, takže si můžou oni diktovat, určovat, co budou říkat, jak to, že to bude po jejich a tak dále. Kde je ta hranice mezi tím? To jsou povahy. To jsou povahy, já nerad dělám cizince, když to je o někoho kamaráda, tak jo. Ale oni si myslí, že protože já jsem byl samozřejmě dlouhodobu ve Švédsku, v Curychu, byl jsem ve Stuttgartu několik měsíců, v Göteborgu, ve Stockholmu, v Jižní Americe. A oni sem přijedou, tak si myslí, že přijedou někam a že tady jim patří svět, cizinci, hodně. Nebo Rusové, to je taky často, když je mám svým způsobem rád, tak je to. A to nemám rád. A když se jedná o takovýto skákání do řeči, tak to je otázka nevychovanosti, netečnosti. A to já teda prožívám o mnoho intenzivnější, a to není kvůli tomu, že by zaplatili. A taky na mě čekají někdy hrozně dlouho lidi, ale protože jich mám strašně moc. A byla tady jedna taková, zkrátka, hodně nalíčená a čekala na mě 2 hodiny. A stane se, že čekají víc než 2 hodiny.
a jsou ze Slovenska tamhle s malým dítětem, což mi potom mrzí. A ona mě řekla, že kdyby tohle to měla starožitnictví, kdyby klienti museli na ní takhle klienti čekat, takže zkrátka asi bude padne její profese. Mm-hmm. Tak jsem jí řekl, že když mi někdo třeba odejde, když dlouho čeká, protože samozřejmě jsou tady jiné složitější věci, které já řeším nejen tím, že jim dám termín, ale třeba jim s tou duší pomůžu. Mm-hmm. Takže budu mít aspoň jednoho pacienta míň. A ona ale zůstala, dostala ode mě termín. Jo? Sice to řekla, ale dostala. Takže ono to je různý ještě tady k těm čekacím dobám. Nelze člověka jenom vidět v tom, že má nějakou tu tělesnou vadu. Já na něm vidím i řadu dalších věcí, proč vůbec jde. Protože buď to je tam partnerství, nebo je tam nějaký smutek i ze ztráty třeba blízkého člověka, bližního, a je vedu tak, že oni odcházejí. A samozřejmě třeba jim něco udělám, nějakou operaci, ale jsou naplnění zase něčím, co předtím, než ke mně přišli, neměli. Mm-hmm. Takže proto některé ty konzultace trvají díl, protože si s nima povídám, oni se potom rádi vracejí, ale je docela úsměvná jedna věc, že neoperuju, když to nepotřebuju. A přijde paní v 70 letá, je to tak tady v roce 18 to bylo, s tím, že chce udělat facelifting, že má 70, než si to nadělila. Já se na ní sáhnu, vidím, že se její kůže skoro nehne v 70, operoval jsem i ve 32, v 35 lékařky, to šlo. A říkám, máte krásnou genetiku, važte si toho, přijďte za 10 let. A ona mi řekne, vy jste dobrý. Když mi bylo 60, já jsem vám řekla to samý. A vy jste mi řekl, přijďte za 10 let, já jsem si díval do karty. A na 60 letech tam bylo psáno, přijďte za 10 let. A přišla. Ano, a stejně to nepotřebovala. Honzo, vy jste slavili jako tým předloni v prosinci 20 let kliniky ST, kterou si založil, jak jsem říkala v úvodu. Jak se změnili pacienti, jak se změnila ta plastická chirurgie, ta estetická chirurgie? Je to velký skok, je to velký rozdíl? Proti v čem je ten rozdíl? Před revoluční době, tak rozhodně jo, protože tenkrát nebylo tolik fitnessů, nebylo tolik salonů, nebylo tolik plastik. Jenom v Praze, když jsem jednou přednášel, tak jsem si počítal, že 32 plastických chirurgií v Praze. Mm-hmm. Předtím byla jedna, možná dvě ústav lékařské kosmetiky, kde jsem taky působil jednou dobu, ale jinak nebyly. Mm-hmm. A obrovský problém, a to si myslím, že je největší problém v medicíně, a přednáším o tom v rámci lékařské etiky, ale s profesorem Pavkem jsme strašně si zajedno v tom, že dnešní doba je doba jakýsi obratů v tom tržním hospodářství. A problém je v tom, že já zkouším přes 20 let atestace budoucí plastiky. Mm-hmm. Chci, aby se dál vzdělávali, aby třeba vědecky pracovali. A oni udělají atestaci, jejich třeba jsem již měl 12, který měli, studovali v rámci toho PhD programu, nebo dřív to byla kandidatura, že si udělají vědeckou hodnost. To má syn Ondra, že teď? On má PhD, to je bývalý kandidát CSC. A oni udělají atestaci a během krátké doby jdou do dělat biznis. Medicínu hodí za hlavu. Mm-hmm. V tom je trošku rozdíl. Já když jsem pak dával dohromady statistiky, tak někdo tam zůstává, aniž bych šel vůbec přivydělat si peníze. Mm-hmm. Třeba na těch státních zdravotnických zařízeních, to jsou kliniky nebo oddělení. Pak je tam velká část, která dělá dál medicínu a přivydělává si pro životní úroveň svých rodin. Mm-hmm. A to si myslím, že je asi správný, protože to zdravotnictví nemůže, aby se jezdilo na kongresy, aby se kupovaly velice drahé knihy. Mm-hmm. To z toho platu, z toho zdravotníka zkrátka nelze. Mm-hmm. A pak jsou ty třetí, kteří opustí tu medicínu, tu pravou medicínu, odcházejí. My jsme do nich kládali velkou naději, že budou našimi následovníky a najednou oni odejdou. Sice, jak jsem říkal, na různých úrovních i na ministerstvech a na vědeckých radách, oni mají zadarmo základní školu, pak mají, jdou na gympl, mají ho zadarmo, mají zadarmo vysokou školu. V 6 let třeba studují medicínu, potom mají zadarmo předatestační přípravu, takovou specializační, která je různě dlouhá. My jsme měli 8 let, teď je to zkrácení na 5 nebo na 6 kolik let. Kolik musíš mít atestaci, jednu nebo dvě? Já mám atestace dvě ze všeobecné chirurgie a z plastické chirurgie. Takže všeobecná chirurgie trvala 3 roky
atestaci. Plastická chirurgie nástav byla 5 let. Teď je to tak, že není už atestace z chirurgie, základní chirurgický kmen, který teda teď odpovídá taky zhruba 3 let, ale pak ta vlastní specializační příprava, která je ještě důležitější, tak trvala hrozně krátce, teď se to měnilo hodně, co přijde vláda nová, dává vzdělávací programy, ale to je celkem jedno, ale vracím se k tomu základnímu. Čili oni vlastně třeba 20 let nebo 18 let studují zadarmo a oni vystudujou, pak jdou do privátu a nebo jdou do ciziny. Najednou jdou a já jsem už mnohokrát o tom hovořil, myslím, že ministr Heger, ale možná někdo jiný, jestli byl proti tomu nebo nebyl, ale že by oni měli mít určitou povinnost, když teda vystudují, aby zůstali třeba na tom pracovišti, který je vychovával. A to je hrozný. Dneska, jak je Cherche la femme, což asi víš, co je za vším to. Hledej ženu. Ano, tak já jsem parafrázoval při těch přednáškách o lékařské etice Cherche la femme. Za vším jsou peníze, mě úplně z toho zlé. Že je to strašný, jo, protože to znám a oni operují někde, zkazejí to a chtějí od té pacientky, aby zaplatila tu samou cenu, když oni to budou opravit, když je to zkažený. Jo. Já což je i neetický. No to je hrozně. No. A já ještě jsem dělal to, že jsem operoval zadarmo ty, kteří byli z jiných pracovišť, nebo jsem dával velikánský slevy, trvalo to o mnoho díl. A když jsem se zeptal někoho takového váženého, proč dává za reoperaci nosu 70 tisíc, když já mám třeba nejnižší je 38 900 a dvojnásobnou. A já operuji ještě za velký slevy i z toho, když přijde někdo z jiného pracoviště. A ona, co když je to skladnice a má zkažený nos a chce spáchat sebevraždu? To je jejich problém, řekne ten člověk. Jo. Oni nepřemýšlí empaticky nebo za něj? Ne, to vůbec ne, tam peníze, ale no, oni sobě nemají. A to je teda lékař, když tohle to řekne. Ta chudá ženská, která nechodí 7 let do práce, hledá si jiný místo, protože je zojížděná, když ji nějaký plastik zkrátka zojízdil tím, že udělal špatně operaci nosu. A ona úplně se vytrácí nebo nechodí mezi přátele. A třeba když je to zrovna člověk, který na to nemá, aby zaplatil 70 tisíc u někoho, že mu udělá nos. No. Honziku, já ti poděkuju, popřeju ti, ať se ti daří a popřeju ti nám i tobě hlavně, ať zůstaneš pořád tak krásným, laskavým a vstřícným člověkem. Děkuju moc. Jsi hrozně hodná, většinou je to odraz toho, kdo proti mě sedí.